Vítám vás v tomhle novém bytě, který nedávno teprve byl přestavěn a uveden do tohoto stavu, ve kterém je dneska. Je to už 9. byt v mém životě, který jsem přestavěl, takže už jsem téměř profesionál. Já miluju 30. léta, takže jsem vlastně chtěl, aby ten byt co nejvíc připomínal 30. léta, i když je to půdní byt a vlastně v 30. letech žádné půdní byty nevznikaly, tak jsem se pokusil o ten charakter těch 30. let. Ta přestavba se týkala především pohodlí, protože pro mě na prvním místě bytě je, že musí být praktický a pohodlný. Takže tomu podřizuju všechno ostatní. Byt musí být prostě praktický. To je třeba ta kuchyň. Jo, ta kuchyň na první pohled je malinká, ale k čemu velká kuchyň? K čemu velká kuchyň, když prostě po kuchyni nemáte co chodit? V kuchyni máte stát na jednom místě a vařit a všechno mít po ruce. To je to důležité. Tohle je místo, na kterém trávím dlouhé hodiny, takže to je důležité, abych se tady cítil dobře. Je vždycky složitější, když je byt se střešními okny. Já mám dost lehké spání, takže když začne pršet prudký déšť, tak se většinou zbudím, ale to je to jediné, co mi vadí.